tu metaforu toho vlastně s lidma mluvit, jo. Protože když někdo třeba hraje nějakou hru, jo, hraje počítačovou hru a teďka nějaká postava prostě někomu něco ukradla nebo někoho zabila, jo, hrajete nějakého panáčka, Mária nebo něco takového, tak když se bavíte na úrovni té hry, tak je to pravda. Mario zabil nějakou postavičku. Ale hlubší realita je, že nikdo nikoho nezabil. Je to počítačová hra a vůbec nikdo neumřel. A já si myslím, že tahle konverzace nebo se dá víc na nekonečný množství úrovní. Jo? Můžeme chápat, že všechno je jenom božství. Všechno je, hlubší pravda je, že jsem Bůh a všechno je iluze. Ale já stejně tak můžu víc tu diskuzi na úrovni toho, jak mi ta otázka je položena. A to je to, co já slyším v Eckhartovi. On by uměl odpovědět a spousta i svatých lidí třeba odpovídají jediným způsobem. Jo? Všechno, nic neexistuje. Brahman je všechno. Jo? Brahman a Atman jsou jedno a to samé. Ale řada učitelů zvolí tu možnost toho, že takzvaně jdou dolů a mluví na té úrovni toho tazatele. A odpoví mu takovým způsobem, aby mu to něco řeklo. A tohle to je taková otázka a možná i na tebe, jo? Děkuju. Jak ty k tomuhle... Díky, že se snížil na mou úroveň. To mě pozbudilo teď a cítím velkou odvahu nyní. Naštěstí, ty už jsi nad tím, takže zaprvé víš, že jsi božská bytost, který nemůže nic ublížit. Jo, děkuju, zlepšuješ to. Za druhý víš, že emoce si tvoříš jenom sám, ano, svým vlastním myšlením. Takže vlastně... Martin tě nemůže nasrat. A snaží se a nejde to. Nejsi tady, Honzi. Jak ty k tomuhle přistupuješ? Nebo jak ty tohle to vnímáš? Teďka sám si říkal, že se začínáš trošku chápat možná Eckharta nebo kohokoliv dalšího. Jak ty přistupuješ k tomu, když ti někdo třeba přichází s otázkou, a ty prostě už vidíš, že to je otázka, která je vyvolaná tím, že ten člověk opravdu je velmi pohlcen svým vlastním myšlením, takzvaně tou úrovní vědomí nějakou. Je to to, že skočíš, jak nejvíš to jde a řekneš mu, hele, tvoje problémy nejsou reální, jo? Žádná nemoc neexistuje a někdy tak dále. Někdy to pomůže, no, někdy ne. Tak, ale otázka je, jak ty takhle mluvíš s lidmi třeba, kteří přicházejí a teďka mají vážnou nemoc, jo? Z jejich pohledu zcela určitě mají vážnou nemoc. Doktoři jim to říkají, nebo dokonce přivádí někoho, kdo má vážnou nemoc. A teďka, pokud bychom s nima mluvili s tím, že žádný nemoci neexistují, tak ta reakce těch lidí nebývá vždycky úplně ta nejpříjemnější. Takhle, prezident Kubek by neměl radost. To je prezident České lékařské komory. Už tak si myslím, že mě moc nemusí Česká lékařská komora, takže tam bych si to asi podepsal, ten ortel. Každopádně já osobně to vnímám jako tak nějak, jo. Mě baví se bavit s lidmi tak, že vlastně nechávám plynout ten proud jenom těch slov. Jo, já vlastně to, co mě baví, je vlastně stávat se, když mě nepohltí ten Honzík ještě z nějakého důvodu, tak mě baví stávat se tím pozorovatelem toho, co to vlastně jako říkám. Jo, protože já vlastně ani nevím, že já to neplánuju teď, co to jako vlastně říkám. Jo, já teď nevymýšlím podle skriptu, co mám teď jako říct a co říkám. To si mluví samo, že jo? Přesně. A v momentu, jak to mluví, a teď někdo mluví ještě na druhé straně, tak na mě to nějak působí. Jo, a já vlastně jako to pozoruju, nějak ty informace, ty slova a nějakým způsobem na to reaguju, ještě stále na to nějak jako reaguju a snažím se tomu člověku, nebo když bych teď se odprostil od toho, že jsem tam jenom já, tak jako v té pomyslné diskuzi jako dostat nebo pojmenovat ty informace tak, aby z toho jakože něco vyplynulo. A ty si tam hraješ na toho doktora, to je super. Jo, děkuju, pomáháš. Ne, to je nádherná role. Jo, děkuju. To je bomba. Jo, úplně. Pomohla, to je prostě strašně pěkný. Jo,
Takže já si tam hraju na toho doktora, což je dost blízké jako pojmenování toho pana prezidenta Kupka, co tak zhruba dělám. Takže...